Minule jsme se zabývali diferenciací buněk a udržováním homeostázy uvnitř buňky a dnes se budeme dívat na to, co se stane, když to dají buňky dohromady, respektive jak z jednobuněčných organismů vznikají mnohobuněčné organismy. Soubor buněk s jednou funkcí obecně nazýváme tkáně nebo pletiva. Tkáně to nazýváme u živočichů, pletiva u rostlin. Pletiva rostlin rozlišujeme podle toho, jakými buňkami jsou tvořeny na parenchym, prozenchym, kolenchym a sklerenchym. Parenchym je tvořený obecně stejnými buňkami, stejné velikosti s minimálními mezibuněčnými prostory. Prozenchym je potom tvořený s podlouhlými buňkami s nějakými šikmými přepážkami. Kolenchym je pak tvořený buňkami, které jsou v místě jejich styku s jinou buňkou stloustlé, respektive ta jejich buněčná stěna je stloustlá. A sklerenchym je potom tvořený buňkami, které mají hodně stloustlou buněčnou stěnu, a to až tak, že se mezi nimi museli vytvořit komunikační kanály, kterým říkáme plazmodezmy. Pětka potom jsou nějaké kamenné buňky, ale to už je potom taková specialitka. S kamennými buňkami se určitě setkáte třeba, když kousnete do hrušky a nemůžete rozkousnout tam takové ty hrudky, tak to jsou kamenné buňky, to víte už určitě ze základky, nic nového pod sluncem. Podle schopností se dělit rozlišujeme samozřejmě dělivá pletiva a trvalá pletiva. Dělivá pletiva nazýváme meristémy, jsou tvořeny nějakými nediferencovanými buňkami a vznikají tady z těch dělivých pletiv trvalá pletiva. Ty rozlišujeme na krycí, výstelková, neboli vodivá a základní. A tohle mi asi bude k pletivům stačit. Co se týče tkání, tak ty budete probírat ve vyšším ročníku, popřípadě v somatologii. Víte, že tkáně rozlišujeme nějaké svalová tkáň, nervová tkáň, pojivová tkáň, epitely. Ještě se sem nově řadí tekutá tkáň, kam patří krev, ale jiné i tekuté tkáně. Tak, to je co se týče teda tkání. Dneska nás ovšem bude zajímat ještě to, jak to buňky dělají, respektive rozmnožování buněk. Víte, že jde o jeden ze znaků živé hmoty, respektive jakmile se něco rozmnožuje, můžeme o tom říci, že je to živé. Což třeba nemůžeme říci právě o virech, které byly vyřazené. Rozlišujeme nepohlavní rozmnožování a pohlavní rozmnožování. Nepohlavní rozmnožování, tam patří přímé buněčné dělení, kdy se buňka postupně zaškrcuje, až se z mateřské buňky vzniknou dvě buňky dceřiné. Tento způsob je poměrně evolučně nevýhodný, protože dochází k nerovnoměrnému rozdělení DNA mezi těmi dvěma dceřinými buňkami. A s tímto rozmnožováním se setkáme u prvoků, bakterií, řas, sinic, kvasinek. Dále známe schizogonii, se kterou se setkáme u prvoků a zelených řas, kdy z jedné buňky vzniká nějaký větší počet dceřinných buněk, nebo se také stává to, že se jedna populace rozpadne na několik schizogontů, takzvaných. Ti potom dále dorůstají a vytváří novou populaci. Tak. Dále se setkáváme s nepohlavním rozmnožováním u vyšších hub. Vyšší houby to jsou všechny ty houby, se kterými se setkáváte běžně v lese, jo? To je to, co sbíráte. A nižší houby, to jsou houby, se kterými v podstatě, to jsou takové ty, co ani nevypadají pomalu ani jako houby, to jsou takové nějaké slizové fuligoseptika a takové zkrátka, kterých si běžně ani nevšimnete, že něco takového existuje. Ale vyšší houby jsou ty klasické houby, ty se rozmnožují výtrusy, ty vznikají mitotickým dělením, jsou diploidní a v případě, že narazí na nějaké vhodné podmínky, tak samozřejmě vytváří tu plodnici, kterou my potom schodíme sbírat do lesa. A co se týče nepohlavní rozmnožování, patří sem ještě vegetativní množení rostlin, přičemž bavíme se o vegetativním množení vyšších rostlin, kdy existují nějaké speciální orgány, ze kterých potom vyroste nová rostlina. Třeba se může rozmnožovat oddenky, kořenové hlízy, výhonky, cibulkami. Jinak sem ale řadíme takovéto klasické řízkování, to, co děláte, že vezmete rostlinu, třeba blázen klasicky, to mívají hodně babičky doma ještě, když možná, že už
možná, že už dneska ani to, ani možná dneska to ne. To se rozstříhá na několik řízků, hodí se to do vody, ono to zakoření a pak se to rovnou sází. To znamená, že z toho jednoho třeba kousku stonku a pár lístků vám vznikne úplně nový jedinec. Tak to je takovéto vegetativní množení. Nevýhodou je, že z jednoho právě organismu vám vzniká takzvaný klon. Klon je to, když máte zkrátka úplně stejné rodiče, jako jsou úplně stejní ti potomci. Jak říkám, není to úplně evolučně výhodné, protože v případě, že je ta mateřská buňka nebo ten mateřský organismus náchylný k nějaké nemoci, tak ten klon samozřejmě k té nemoci je také náchylný. Nebo třeba jsou náchylní k parazitům, jo, nebo cokoliv. Zkrátka stávají se tady tyhle ty klony evolučně zranitelnější, jo, protože v prostředí se neustále mění a dřív nebo později ten klon něco semele. Takže není to úplně dobrá vytrvalá evoluční strategie. Proto vzniklo pohlavní rozmnožování, kdy z jednoho mateřského organismu vzniká potomek, který je ovšem úplně odlišný než ten mateřský organismus, a tady řadíme nepřímé dělení neboli mitózu a redukční dělení neboli meiózu. Mitózou vznikají 2N buňky neboli diploidní buňky, neboli všechny buňky v podstatě v našem těle, to jsou takové ty, které mají 2 sady chromozomů. Redukčním dělením neboli meiózou vznikají haploidní buňky, N buňky, a to jsou především v našem těle pohlavní buňky, ty mají 1 sadu chromozomů. Co se týče rozmnožování nebo nerozmnožování, tak víte, že to je jediný způsob, jak předávat naše vlohy z generace na generaci. Co se týče biologických hodin buňky, neboli tomu říkáme buněčný cyklus, tak ten se skládá z těchto 4 fází. První přípravná fáze, kdy buňka roste, tvoří zásoby nukleotidů. Nukleotidy už znáte, to je nějaká cukr, báze, fosfát, ze kterých se potom vytváří DNA a enzymy, které jsou právě potřebné pro jakékoliv reakce, které v tomhletom buněčném cyklu probíhají. Dále následuje na první přípravnou fázi syntetická fáze, kdy se replikuje DNA. Právě tím aby jsme mohli vytvořit tu DNA, potřebujeme už ty nukleotidy z té první přípravné fázi. V druhé přípravné fázi dochází k růstu buňky, syntéze proteinů, tvorbě RNA, protože k tomu, aby jsme mohli syntetizovat proteiny, potřebujeme všechny typy RNA, to už taky víte, a vytváří se buněčné struktury. Na tu druhou přípravnou fázi navazuje mitotická fáze, která se skládá z rozdělení jádra a rozdělení buňky. Rozdělení jádra může probíhat 2 způsobama, buď mitózou nebo meiózou. Na tohleto dělení jádra vždycky musí navazovat rozdělení buňky neboli cytokineze, to už je potom to, kdy se vytváří nějaká ta buněčná přepážka z cytoplazmatické membrány a dochází k rozdělení jedné buňky na 2. To si ještě řekneme, to je pro každou buňku, pro každou eukaryotickou buňku trošičku jiné. Ta přepážka se tam tvoří malinko jiným způsobem, ale teď se podíváme na to, co to je mitóza a meióza. Super složitá mitóza se skládá z těchto 5 fází. Přičemž máme tady to rozdělení, že mitóza je pouze dělení jádra, na které navazuje dělení buňky. Jo, to si uvědomujeme. Co se děje v profázi? Tak, v profázi se nám takzvaně kondenzují neboli zkracují neboli zviditelňují chromozomy. Chromozomy se stávají teda patrnými. Víte, že chromozomy chromozomy v buňce nejsou patrné vždy, pouze při dělení buňky. To jsou už takové ty obecné pravdy, které si pamatujete. Takže v profázi se stávají chromozomy viditelné. Mikrotubuly se rozpadají, vytváří se centriol, kolem kterého se tvoří astrosféra a vytváří se tady základy pro budoucí dělící vřeténko. To je všechno. Takže zviditelnění chromozomů, zakládání budoucího dělícího vřeténka. Co se týče prometafáze, rozpadne se jaderný obal, takže jádro už není oddělené jadernou membránou od cytoplazmy. Vznikají kinetochory, okolo kterých vznikají právě už dělící mikrotubuly.
které vytváří dělící vřeténko. V metafázi jsou mikrotubuly, jak bych to řekla, tak ty mikrotubuly se napojí na ty chromozomy a aktivně je začínají srovnávat do prostředka té buňky, do takzvané ekvatoriální roviny. To znamená, že ty chromozomy, tady to není úplně hezky nakreslené na tomhle tomto obrázku, ale jde o to, že oni se poskládají pěkně nad sebe. Jo, měly by být poskládané nad sebe a tady tomu poskládání nad sebe se říká ekvatoriální poloha. Ve čtvrté fázi, v anafázi, se dělící vřeténka zkracují, jednotlivé chromatidy, pozor, tady bude veliký rozdíl mezi mitózou a meiózou, to znamená, že ten chromozový motýlek se nám rozdělí na chromatidy a každá chromatida je vždycky tažena k jednomu pólu buňky. To je anafáze. Co se týče telofáze, tak to je v podstatě opačný proces oproti profázi. To znamená, že mizí nám mikrotubuly, kolem chromozomu se vytváří jaderný obal a vytváří se jaderka a zároveň dochází zase k despiralizaci neboli dekondenzaci právě chromozomu, takže přestávají být chromozomy při té telofázi zase viditelné. Na tohle by normálně navazovala teda cytokineze, ale my si ještě řekneme, jakým způsobem probíhá meióza. Ta je ještě mnohem složitější. Tak, meióza má obecně dvě fáze, heterotypické dělení a homeotypické dělení. To heterotypické je právě to redukční dělení, to je to zajímavé a nové, co v té mitóze nebylo. A homeotypické dělení je v podstatě taková mitóza. To znamená, zase tam máme profázi, prometafázi, anafázi, telofázi a děje se tam zase to samé. Takže to, čím se dělí mitóza od meiózy, je právě tady to heterotypické, to redukční dělení. A to je to, že se nám ta první profáze rozdělí na 1, 2, 3, 4, 5 dalších ještě podfází a v těch se něco děje, co se v mitóze neděje. Tak, v profázi probíhá v jádře, to ano, se zachovalo jadernou membránou a s jadérkem. To tady máme stále zachováno. Tak, zdáme se, co se děje v leptotenní fázi. Takzvaná kondenzace chromozomů, to s nám stačí, více toho neděje, respektive nemusíme zase vidět úplně všechno. Zygotenní fáze je, chromozomy se k sobě přikládají po celé délce, takže se k sobě trochu nateplí, párují se a tvoří takzvané bivalenty. Bivalenty úplně není pojem, který bych po vás potřebovala. Teď důležitá je pachytenní fáze, kdy každý chromozom se podélně zdvojí. Vznikají tady ti 4 motýlci, ti tady nejsou úplně hezky nakreslení, vznikají tady tetrády a dochází u toho chromozomu k překřížení neboli ke crossing over. To znamená, že si ti motýlci mezi sebou vymění části toho chromozomu. A teď můžou to být samozřejmě jejich konce, můžou to být od toho chromozomu různé části, nemusí to být jenom jejich konce. Takže dochází zkrátka k výměně části chromozomu mezi těmi jednotlivými chromozomy? Mezi jednotlivými motýlky. No, chromozomy, to mi bude stačit. Pak je tady fáze diplotení, to je, kdy se ty bivalenty neboli ty tetrády, ty motýlky se zkracují, současně se spárované chromozomy oddělují od sebe. A v diakinezi, která navazuje na tu diplotenní fázi, ano, pokračuje zkracování chromozomů. To znamená, že se zkracují úplně chromozomy a jsou dokonalé teďka v tuto chvíli viditelné. Pak navazuje samozřejmě na to metafáze, anafáze a telofáze. První metafáze je, kdy se už konečně rozpouští jaderný obal, mizí jaderko, vzniká dělící vřeténko a zdvojené ty motýlky se posouvají do ekvatoriální polohy, respektive začínají se řadit nad sebe do prostředka, do té buňky. První anafáze, kdy se posunují právě zvolené celé chromozomy k opačným pólům,
pozor, neposouvají se pouze chromatidy, neboli jenom ty půlky těch motýlků, ale putují celý ti motýlci. Každý putuje teda k jedné části z té buňky. To je první anafáze. Co se týče první telofáze, tak proběhne částečná kondenzace chromozomu a na tuto telofázi potom navazuje to druhé homeotypické dělení a na tohleto navazuje potom cytokineze. To znamená, že ve fázi té první telofáze obsahuje každá buňka, jak bychom to řekli, tady jsme, tak každá buňka obsahuje jako kdyby různou DNA, různý počet chromozomů a pozor, neříkejte různý počet chromozomů, jinou DNA výbavu. A došlo nám tam teda k nějaké rekombinaci, to znamená, že se mezi sebou zkombinovali právě, to je ten crossing over, to znamená, že se mezi sebou vyměnily části té DNA. Na to navazuje teda mitóza, to už je potom klasické homeotypické dělení, kdy výsledkem máme pouze haploidní buňky. Tak a z jedné buňky, aby nám vznikly dvě, tak musí samozřejmě navazovat cytokineze. Cytokineze probíhá trošičku jinak u rostlinných buněk, trošičku jinak u živočišných buněk. U živočišných buněk dochází k zaškrcování od povrchu, to máme tady, od povrchu ke středu a tady to máme napsané. A u rostlinných buněk potom dorůstá buňka od střevidivě, to znamená, že tady máme nějaké základy z dělicího vřeténka a teda to narůstání té cytoplazmatické membrány s tou buněčnou stěnou, to dochází jako kdyby od středu té buňky ke krajím. Okolo dělicího vřetenka se uloží měchýřky z Golgiho aparátu, to je zkratka Golgiho aparátu. U buňky hub potom to probíhá stejně jako u rostlinné buňky, kdyby náhodou to někoho zajímalo. No a z jedné buňky potom jsou dvě s odlišnou genetickou informací. Důležité je, abyste si uvědomovali, jaké jsou rozdíly mezi mitózou a meiózou. Jednotlivé ty fáze ty budu určitě chtít umět pojmenovat. Dokonce i tady tyhle leptotení, zygotení, pachytení, diplotení a diakeneze, to všechno budu chtít pojmenovat. Určitě budu chtít vědět, ve které fázi dochází ke crossing over přesně, co to crossing over je, jakým rozmnožováním vznikají diploidní buňky, jakým haploidní a hlavně, abyste věděli a uměli rozlišovat to, že mitóza a meióza je pouze dělení jádra, na které vždycky musí navazovat dělení celé buňky, právě ta cytokineze. Co se týče buněčného cyklu, tak to taky určitě, jo, G1S, G2M fáze, to byste měli také znát. Tak a to je všechno k tomu, jak to dělají buňky.